Fotbal Praha, podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Adam Toula je dalším hostem našeho podcastu, útočník Viktorie Žižko, tak děkuji, že jsi přijal pozvání. Zdravím, děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha. Musím začít tím možná nejlepším, protože zatím tady neseděl nikdo, kdo by rozhodl zápas proti Barceloně. Tak to by se to povedlo, tak možná popiš jenom, kdy to bylo, jak to bylo a jak vypadal ten gol? Uh, vlastně bylo to v roce 2019, když vlastně Ačko Slávě postoupili do Ligi mistrů, tak jsme měli vlastně tu možnost jako 19 hrát uh, mládežnickou ligu mistrů, což bylo fantastický, že jo, vylosovali nám perfektní skupinu Dortmund, Inter Milan, Barcelonu, a vzpomínám na tohle období strašně rád. A měli jsme vlastně skvělou partu. A začalo to zápasem s Interem Milán, kde, kde nám to moc nevyšlo. Prohráli jsme 4-0. Tak jsme si říkali, jestli, jestli, jestli uhráme vůbec nějaký bod, nebo, nebo jak to bude. Další zápas jsme vlastně doma porazili Dortmund 1-0, což, což bylo fantastický, A Asi velký překvapení pro všechny. A pak právě přišel zápas s Barcelonou doma, kde jsme zase dostali 4 góly, myslím, že to bylo 4-0 nebo 4-1, teďka se nespomínám přesně. Takže nás to zase zpátky hodilo, hodilo dolů. Uh, pak právě přišel zápas, zápas na Barceloně a tam se nám podařilo jako ve fantastickém zápase porazit tu Barcelonu 3-2. Já jsem měl to štěstí, že jsem dostal krásný balón, balón od Kuby Křišťana na hlavu a podalo se mi rozhodnout vlastně v posledních minutách uh, na Barceloně, což bylo fantastický, vzpomínám na to strašně rád. Jak jsi se radovali, jako fakt jako sunalý dres, něco se běhnutí uh, k sobě? no já jsem vlastně ani pořádně nevěděl, co mám dělat, že jo, jsem na jednu stranu, pak jsem se zasek, běžel jsem na druhou jako k takovým menšímu kotli, co tam bylo jako od slavistických fanoušků, takže, takže já ani se jako moc na to nespomínám, jako jak jsem reagoval, nebo to vím, že, jenom, že jsem měl strašnou radost a že to byl prostě ohňostroj emocí a fantastický prostě. A pak jsme hráli doma s tím. možná zastavím teda, než projdeme tu skupinu dál, protože vím, že pak si samozřejmě dával gol i v Dortmundu, ale jdete do zápasu s Barcelonou, máte za sebou tři porážky, i ten domácí zápas byl docela debakl. S čím do toho zápasu jdete? Jako, si třeba takticky, jako, jak se na to připravíte a s čím se chtěli do toho zápasu jít? To tak takticky si na to už úplně nespomínám. Vím, že jsme prostě chtěli hrát tu svoji hru, jako chtěli jsme hrát fotbal, být vysoko. Prostě nechtěli jsme hrát něco, co nám vlastně není vlastní, jako nějaký dlouhý balón nebo nebo jako nějakou soubojovou hru. Prostě jsme chtěli hrát fotbal. A vlastně nám to vyšlo i tu druhou půlku. Si myslím, že jsme přehrávali, že uh, jsme byli v nějakých pasážích kvalitnější a myslím si, že jsme ji zaslouženě vyhráli. Jo, to mnohdy i výhoda, když chcete vlastně presovat a hrát vysoko na tým, který za každou cenu taky chce hrát fotbal, což asi potvrdí, že ta Barcelona taky nechtěla nakopávat, tak možná i díky tomu jste na to byli připravený a, a, šlo to. Jasně, jasně, jako určitě jsou, byli určitě kvalitní na tom míči, takže taky to občas je lepší jako zalejst proti takovýmhle týmům, protože jak jsou na tom míči kvalitní, tak uh, stojí to pak síly, když když třeba uděláme špatně ten presenk hmm. nebo špatně vystoupíme, ale v tomhle zápase si myslím, že nám to vycházelo a že jsme podehrali stejnou partii jak, jak Barcelona. Tři slavní soupeři v té skupině byli, bylo tam nějaký jméno, který bys řekl, že teď už je taky vlastně v tom profi fotbale, že ho třeba sleduješ, jestli jsi proti němu zahrál? Uh, to nespomínám si na nějaký velký jméno, vím, že uh, vlastně za Dortmund za Dortmund hrál mu Koko, mm -hmm. což byl v té době vlastně uh, 2004, takže hrál vlastně o tři o, o tři, o čtyři roky s mladšíma. A v té době už jsme jako o něm věděli, že to je mega talent. A nevím, jestli měl už nějaký starty za, za Ačko Dortmundu, ale, ale pak vlastně v tom dalším zápase nám dal dva góly nebo tři góly, takže... Takže výborný hráč. On je hlavně vtipný, že Gabi mu bylo tak 12. době a teď už vlastně válí záčko a tady ty hráči. Jako... No, to je šílený, jak to letí, prostě ta doba, to je jako na trénink s náma jde nějaký 2006 třeba a strašně to letí ta doba. No. Když se takhle postavíš proti těm hráčům Barcelony, je to teda fakt vidět, jako, že jsou úplně jinde technicky, jako je to fakt těžký jako zvládat takovýhle souboj na jednoho. Co se týče té tý Barcelony, tak mm, jako technicky s míčem byli, byli fakt na tom dobře, co se týče jako té tý jako fyzických nějakých vlastností, tak si myslím, že to je srovnatelný s náma. Hmm. Ale co se týče té tý, tý práce s Melonem a právě vyspělosti v té hře, tak uh, jsou prostě jinde. Je to kvalitnější. Když jsi chtěl dojít tu skupinu dál, tak byl domácí zápas s Interem. Ano, to jsme vlastně vrátili a úplně jsme je přijeli 4-1. A pomohlo vám třeba v tomhle zápase právě to, že jste už vyhráli v té Barceloně, jako pomohlo to třeba psychicky, protože ten výsledek je úplně jako zase diametrálně jiný než u nich. Asi určitě, podle mě jsme do toho druhého zápasu šli, jako že, že jsme si dokázali vlastně, že proti takovému soupeřům můžeme hrát, můžeme porazit a tak jsme do toho prostě šli, že, že to vyhrajeme a že postoupíme z té skupiny. Tak to se nám podařilo a vlastně jsme byli pak v tom Dortmundu bod od postupu z té Uh, neuvěřitelné skupiny a bohužel to se nám nepodařilo. No. Jak vypadal ten zápas Hortmundu, kde se ti povedl dát druhý gol v té základní skupině? Jo, tak ten gol byl už na 5-1, takže vlastně, vlastně, neřešil, ale vlastně nechtěli jsme tam zabetonovat něco, nebo chtěli jsme furt hrát ten náš fotbal útočně a tak, ale to se nám nepovedlo úplně. Dostali jsme, dostali jsme rychlý góly z chyb, a ten Dortmund všechno potrestal taky, neuvěřitelně kvalitní, kvalitní hráči a, a bohužel, jsme, bohužel, to nedopadlo. Je to, to období fotbalové, na který vzpomínáš úplně nejradši, nebo bys ještě vypíchnul něco jiného? Um, asi jo, asi jako to, bylo, to byl neuvěřitelný zážitek, že jsme vlastně lítali furt záčkem, pak jsme chodili na ty zápasy v lize mistrů, prostě takhle kvalitní zápasy odehrát, asi, asi, jedno z nejlepších období určitě. Podcast Fotbal Praha. Ale s fotbalem se začínal ve Vlašimi, jestli se nepletu, tak ano. jaký byly ty úplně tvý začátky, v kolika letech si začal a kdo tě třeba přivedl na ten první trénink? Tak na první trénink mě přivedl táta, no. uh, vlastně říkal, že já se to nepamatuju, <laughs> říkal, že jsme běhali kolečka a uh, že jsem se rozbrečil, že už, že už nikdy nechci jít. Takže, bez míče. Že... No, to auto, nevím, jestli bylo zmíčeno nebo bez míče, ale že jsme začali běhat, takže to. Takže, takže takhle byl můj první trénink. Kolik to bylo pět, šest? To úplně nevím, čtyř, čtyři, pět, asi, nebo mm. možná mm. šest, mm. Ne, nějak tak, takovýhle věk. Pak vlastně uh, táta začal trénovat, takže mě trénoval chvíli v té Vlašimi, asi, asi tři roky, myslím. Jsme hráli vlastně uh, prv, první ligu, tu, to byly mladší žáci, myslím a měli jsme, myslím, kvalitní tým, byli jsme, byli jsme vlastně v té takže, takže super. Pak vlastně v jedenácti, jsem se dostal do Slávě. Když se ještě vrátíme tady k tomu začátku, jaký to bylo třeba po trénovat, hrát, protože ne, vždycky to je jednoduchý. No jako upřímně jsem to moc měl rád, protože mi dával všechno si zrát jako nejvíc, protože byl to můj táta, že jo, tak to bylo přísnější z jeho strany ale myslím si, že jako vzpomínám na to rád, byla, byla super parta, jezdili jsme i na turné do zahraničí, takže, takže vzpomínám na to určitě rád. A rozbor ze zápasu teda probíhal pak ještě v autě a doma? No jasně, tak to bylo vždycky, no. to, to je i teď, občas spolu jako nesouhlasíme, ale, ale je to i doteď. No. A v jedenácti se teda ozvala Slávě, že by, že by je chtěla? Uh, ano, pan, pan trenér Hladík nás mm -hmm. vlastně přivedl ještě s jedním kamarádem, s ještě pánem Starem s Vlašimi. Do Slávě, takže první rok byl vlastně na hostování s tím pak jsme tam oba přestoupili a vlastně jsem tam byl až do B týmu. Předpokládám, že první trajk na Slávě, si pamatuješ, tak jaký to byl rozdíl mezi Vlašimi a Sláví? No, pamatuju si to určitě, byl jsem určitě nervózní, byl to určitě výstup z komfortní zóny pro mě. Uh, byl jsem aspoň rád, že jsem tam byl vlastně s tím kamarádem, se Štěpánem starem. Jsme tam měli spolu a první trénink byl, tam jako všichni měli kvalitu, bylo to úplně něco jiného. Uh, byl taky rozdíl, že ve Vlašimi jsem byl pořád se staršíma, takže hmm. jsem byl konečně vlastně jako s mýma vrstevníkama. Uh, jako určitě tam byl velký rozdíl na v té kvalitě na míči a i v rychlosti měl si hned jasno teda, že tam zůstaneš, nebo i oni o tebe měli zájem, nebylo to nějaký testovací období, nebo to bylo rovnou, jakože už. Tak určitě asi pár tréninků, nebo nějaký přátelák byl jako testovací, jako o tom ani vlastně nevím, a pak jenom, že, že jsme začali, to bylo ke konci sezóny, když jsme tam byli, a pak jsme začali jako tu novou sezónu už s nima a od té doby, od té doby jsme tam byli. A dojížděl si předpokládám, nebo? A vlastně do konce základní školy jsem, jsem dojížděl, za což chci poděkovat rodičům že se o nás takhle starali a vozili nás vlastně do Prahy s každý den. A pak jsem vlastně, když jsem šel na střední školu, tak jsem, tak jsem, byl na intru, takže, takže to už bylo vyřešený takhle. Jaký to bylo ty začátky, protože kolik ti bylo 16, 15 a šel si na intern, najednou si se samostatňoval. Byla to velká životní změna asi. Uh, tak určitě jako to bylo prostě, že jsme měli, uh, jsme měli školu, pak hned na trénink a pak hned na Inter, takže jsem furt byl jako s někým a zrovna jsem, já jsem zrovna typ, který občas chce být sám a, takže, takže, furt jsem byl s někým, ale měl jsem tam kluky ze Slávy, takže, takže taky jako sranda a super to, super časy. Samozřejmě se říká, že v těle velkoklubech klubech českých je velký tlak na to tam obhajit svoji pozici, každý půl rok se ten káter trošku obměňuje, tak jak tohle ty si snášel? No ani jako nějak jsem to nevnímal, jako furt jsem se snažil soustředit sám na sebe a, a, furt se snažit prostě hrát co nejlíp a nějak jsem vloženě nevnímal, jestli jako převedou nějakého dalšího útočníka nebo ne, ale furt jsem se snažil prostě hrát, hrát tu svoji hru, dávat góly a, a, ukázat, co umím. No. A byly nějaký pohovory s trenérama, jako tedy říkali vždycky tu pozici, aby si viděl před další sezónou, jestli zůstaneš, nezůstaneš, co bude? Uh... No vyloženě asi ne, jako vždycky, vždycky jsem to bral nějak tak automaticky, že, hmm. že zůstanu nebo nebyly nějaký jako signály, no. že, že, by mě chtěli jako dát pryč nebo vyhodit. Takže to, to jsme neřešili takhle. Kdy se to lámalo teda, potom asi přechodnout těch dospělej, to se se vrát, do Lašimi, která byla trošku jako farmou slávy ve druhé lize? Ano, my jsme vlastně hrál, já jsem měl vlastně zranění kolena, který hmm. mě v tom přechodu vlastně z 19 do B vyřadilo na rok. A pak jsem odehrál vlastně půlku sezóny v B a pak jsem šel na hostování do Vlašimy. To byla třetí liga? Slávě byla. to byla třetí liga ještě. A tam si jako se dostal rychle do to zpátky po tom zranění? Já si myslím, že jo. Jako první pár zápasů jsem, jsem nehrál ještě kvůli tomu zranění. Asi dva, tři zápasy, ale pak, pak už jsem to odehrál a docela se mi střelecky dařilo, takže jo. Takže se v tom zranění dlouho šťourat, ale přece i pro ty formule, si ty to třeba teď prožívají, tak jaký ten rok pro tebe byl, protože to asi jako i na hlavu hodně náročný. Jako vlastně do té doby jsem neměl žádný velký zranění nebo nic delšího než třeba na dva týdny. Takže to bylo, to byl pro mě docela šok, že jako takhle dlo, na dlouho vypadnu vlastně z fotbalu. A jako ze začátku to bylo hrozný, no, jako ty pocity, že vl vlastně se rok, rok nepodívám na hřiště, že vlastně budu zavřený v posilovně a že budu dělat vlastně ty, ty náročné věci, jako... Ty mít zábavný, co byly ve fotbale. Mít zábavný, ale potřebný, že jo. A vlastně po té operaci jsem se ani nedokázal představit, jako že s tou nohou ještě, že budu běhat nebo nějaký souboj prostě toho podstupovat. A co ti stalo teda, jenom přesně bylo v zápase? Uh, na ne, ne, v tréninku, ke konci, ke konci tréninku jsem, jsem mi otočil koleno a, přetrhnul jsem si přední skřížený vaz a natrhnul meniskus vlastně. Jsi věděl hned asi, že to je špatný? A hned jsem to věděl, já jsem vlastně, mi to v tom křuplo, že jo, a viděl jsem to koleno, jak hned oteklo, takže jsem si říkal, že to asi úplně nebude to, nebude v pohodě. Takže bylo to nepříjemný, ale nakonec jsem se díky dobré rehabilitaci ve Slávi s Filipem Hrdličkou mhm. a vlastně jsem od pana Paska Slávě měl rehabilitaci v Německu v Regensburgu, což bylo super taky, kde se o mě starali a vlastně jsem se hned dostal pak na hřiště a nějak to nepocituju. Říkal si pan Paska, tak to byl tvůj manažer, od kdy třeba vůbec máš manažera? Hmm, to přesně si to nepamatuju, ale myslím si, že od 15, od 14, hmm. 15. A vlastně spolupracujeme až doteď. Se ti sami ozvali, nebo jak, jak tohle vzniklo? A, ano, vlastně jako, v té době to ještě řešila jako spíš táta, a <hým> vlastně se byli koukat na, na zápasy, a pak se mě zeptali, nebo jako, dohodli hmm. jsme si schůzku, že by mě rádi zastupovali, a od té doby spolu spolupracujeme. Na rovinu. Když teď se vrátíme tam, kde jsme skončili v Bčko a pak teda přišlo hostování, nebo možná přestup do asi hostování, hostování. Do druhé ligy, do Vlašimi, tak to už v podstatě byl profesionální fotbal. Ano. tak jak si zvládnu tenhle krok? Kolika v 19 letech? Uh, v 19 v 20, no to byl přelom. Z hmm. uh, začátku jsem se zranil, takže jsem vlastně neabsolvoval vůbec zimní přípravu, což mi asi moc vlastně nepomohlo. A uh, v té první půl sezóně to jsem nastupoval na pár minut a podařilo se mi střelit dva góly, ale neměl jsem tam moc herní vytížení. A vlastně pak to se nám podařilo hrát tu baráž, jsme hráli o postup, takže jako ten tým tam byl strašně kvalitní a, a, fakt si myslím, že jsme měli možná i na to jako vyhrát s těma a, a postupy z té baráže pamatovali si tě, nebo byl, jako bylo tam znát, že jsi odchovanec z toho klubu, jestli se vlastně vracíš do svého? tak jasně, tak znal jsem tam nějaký lidi jako z toho vedení, ale vlastně jako úplně, že by jsem tam měl nějaký jako výhody nebo takhle, tak to jsem, samozřejmě ale sbíral si goly, sbíral si nějaký minuty, baráž byla neúspěšná, tak co bylo pak v létě? Uh, pak vlastně spoustu lidí odešlo tam, jako ve Vlaše mi to fungovalo, takže jako spoustu lidí, jak bylo na hostování, tak odejde, přijde, přijde. Já jsem tam zůstal. A uh, vlastně nějaký zápas jsem odehrál v základu, ale to byla zrovna ta půl sezóna, kde se nám jako moc nedařilo, kde jsme byli jako na spotku. Uh, a tak no, pak jsem se vlastně zase zranil a bylo to třeba těžký, protože přece byl si hodně mladý útočník, ta druhá liga je hodně soubojová, taková, možná rychlostní, ale víc soubojová. Tak jaký to pro tebe bylo ty zápasy? Jako prosazoval jsi se dobře? cítil jsi se dobře? Uh, no, ze za začátku asi ne úplně, že jako je to fakt velký rozdíl, uh, co se týče jako těch soubojů, že to je fakt souboj za soubojem. Uh, je to prostě jiný než než uh, mládežnický fotbal, je to velký rozdíl. Takže z začátku to pro mě nebylo moc komfortní, ale myslím si, že se do toho dostávám a že to bude jen, jen, a jen lepší. A pak už přišel teda Žižkov, nebo to bylo s Vlašimi rovnou? Uh, vlastně s, s, Vlašimi rovnou, s, s Vlašimi rovnou byl Žižkov, kde jsem přestoupil vlastně ze Slavie uh, vlastně a vlastně jsme se dohodli, dohodli teďka v zimě. A jsem moc rád, že, že můžu tady hrát že, za Žižkov, že vlastně v pražský tým, což, což, což je super. Co je paradox, goly dáváš a vlastně teď ve druhé lize si dvakrát po minutě dal gol. <laughs> Jak vlastně ze Slaví v Radotíně, tak i proti Opavě. Tak máš to nějaký recept, že si ti po minutě takhle podaří rovnou skorovat? <laughs> no recept asi vyloženě ne, jako byl jsem prostě na správném místě ve správný čas a a šel jsem se zatím prostě, šel jsem na to hřiště s tím, že prostě chci dát gól a že prostě chci pomoct tomu týmu, zrovna s tou sláví, když jsme, když jsme prohrávali. A povedlo se mi to, jsem za to rád, že se to teďka, že se teďka rozsypalo a doufám, že to bude pokračovat. Ale přesto po tom golu sopavou Opavou si pro mě už nenastupoval zase za Ačko. tam jaký důvod? A já jsem měl vlastně trhlnu ve svalu, takže teďka jsem to doléčil, takže teďka první týden, první týden trénu. Kdyby to nebylo tak, že trenér Nikl by ti nedal šanci, ale ty jsi se opět zranil. Já jsem se opět zranil. No. To vlastně říká, že jsi nebyl moc zraněný v tím kolenem, ale od té doby už jako dvě, tři takovéhle zranění, tak máš pocit, že to je nějakým spojený jako i tímhle, nebo? Um, pak jsem měl vlastně kotník, tak to bylo, to nebylo jako spojený s hmm. kolenem, to byl prostě zase špa, špatný došlap. Um, já doufám, že už, že už nebudu zraněný, no jako snad, snad, snad to byly prostě takhle ty dvě větší zranění, to koleno a kotník, pak tyhle svalový, tak to prostě jednou za čas se prostě ka každému, každému asi stane, nebo jako většině hráčů, ale já doufám, že, že už budu jen zdravý. Pomohl ti ten rok rehabilitace právě líp se vyrovnat s těmi ale kratšíma pauzama? Asi určitě, no tak jako vím rozhodně, že jsou horší zranění, než jako trhlina na třísle, že jo, ale a jako ten rok je fakt dlouhý, no, že to je oproti těm tři, třem týdnům, co jsem netrénoval, nebo uh, nebyl na hřišti, tak to je, to je, úplně nic. Jednoduchý to mít nebudeš, protože Viktorka vyhrává, daří se jí, tak uh, jaký jak tam seš pozici ve svém věku, pořád těm mladším? Vlastně, tak jsem tam vlastně úplně nejmladší. Dokonce. Dokonce, takže tak mám, mám, tam konkurenci, což je asi jasný. Uh, ta konkurence asi všude, ve Viktorce je ještě větší za mě. Uh, mám uh, hodně kvalitní tým uh, já doufám, že, s, že, se časem prosadím ještě víc a uh, že těch minut bude ještě víc, těch gólů ještě víc. Uh. Jsi tam zatím chvíli, ale Viktorka je specifický pražský klub, tradiční klub, tak může člověk už se stát jako Žižkovákem, když tam hodně lidí, i když jako se byl dlouho i slavista, tak rád se říct, že už si takový Žižkovák. Jo, tak určitě, jako já to tam milu, miluju, nebo Vždycky se mi líbil ten stadion a ty lidi, vlastně ta atmosféra 10-15, že se hraje. Vždycky se mi to tam líbilo a je fantastický, jak chodí ty lidi. Jako na druhou ligu to je, to je, fakt výborný, teďka s Brnem vlastně přes 2000 lidí, což na druhou ligu je super. A fakt jsem se tam oblíbil a dá se říct, že jsem Žižkovák. Podcast Fotbal Praha aby si zbýval místo, chodil jsi i za Bčko, byl si vlastně na třech zápasech, letos z Přeboru, tak jak velký rozdíl to je třeba v tom zápase? Uh, tak je to obrovský rozdíl, jako přece jenom to je jako s druhou ligou uh, Pražský Přebor, tak je, je to znát, je to velký rozdíl. Uh, vlastně jako tak pro mě to je, nebo vždycky, když jsme tam šli s klukama, tak je, je to lepší než než prostě ten předzápasový trénink, že máme nějaký vyhrní vytížení a že pak, že když nehrám vlastně nějak, nějak větší část v tom, v tom zápase Ačka, tak že si zahrám za to Bčko aspoň, že má nějaký herní vytížení. Uh, takže, takže beru to prostě, jako že si jdu zahrát, že jdu pomoct tomu, tomu B týmu, že pro sebe že Říká je to, to tak vydat. i trenér, jako Nikl, abyste to brali fakt pozitivně, že to je přesně jako nějaká minutáž, než jako, že někdo se třeba urazí, hele, to tam nejdu. No jasně, no, tak i většinou to jde jako z, naší, z naší, hlavy, že hmm. jako jdem za to B, že jako chcem, takže v tomhle tom nevidím problém. Ve druhém zápase si dal 4 góly za 61 minut proti Čavce, teda, se tím, teda ve spodku tabulky, tak v čem to tkvělo ten zápas, jestli je vlastně v podstatě kolik, 12 -0? 12 -0, myslím. 12 -0, dal 4 čtyři góly, tak jaký to byl zápas? <laughs> no vlastně, jako drželi jsme většinu času míč, že jo, a byli jsme tam vlastně čtyři kluci z Ačka a padalo to tam, no. prostě jsme tlačili celou dobu a Čavka byla hodně velezlá, takže pro nás to bylo lepší. Jsme vlastně měli prostory za tou obranou a, a, a podařilo se nám takhle. Raduje takhle se člověk vůbec po jako když už to je jako 6, 7. A, tak jako úplně tam nedělám nějaký oslavy nebo takhle, ale Uh, jako určitě mám radost, když, když tam padne nějaký gól, tak to mám i na tréninku, když dám góla, tak, tak, mám prostě radost. Je to soupeře trošku líto, když už je to jako takhle vysoký skore. Uh, občas mi to přijde trošku jako nespravedlivý, že jako se jdu zahrát fotbal takhle v sobotu v neděli a <laughs> že tam přijdem a skončí, skončí to 12 0, tak je to trošku jako přísný. No. Co vám pak řekne ten ráčka, když přijdete po takovém zápase? Uh, no jako nějak moc to nerozebíráme, jenom že jako pochvala, že jako to berem jako vážně, nebo že se prostě snažíme, že, hmm. že prostě pomůžeme těm klukům z B a že jsme to zvládli takhle. Jak se chováš teda ty osobně, jsi trošku, jsi říkal introvert, tak pak přesně jdeš do toho Bčka, když tam jako lídr pomoc, tak víc mluvíš i před tím zápasem během hry? Hmm, před tím zápasem asi moc ne, ale jako spíš jako během hry, že třeba Pomáhám tím klukům, jak se hejbat, nebo když napadáme, tak prostě toto postavení a trošku se to řídit. Třeba když hmm. jsem tam hrál desítku, tak toho hroďáka přede mnou. Budete se stát teď ještě do konce podzimu, se objevíš teda v pražském přeboru, když se pozraní, budeš dostat do sestavy Ačka? To vůbec nevím, jak to bude, ale je, je všechno je možný. Nebráníš se tomu? Nebráním se tomu. Poslední část, uh, Vojta Ptáček, naznačil si to, tady byl taky hostem, bývalý útočník přední kopaněny, mentální kouč. Teď se s ním ve spojení, tak uh, záleží ti hodně právě na tom mentálním nastavení. Uh, tak určitě teďka jsem vlastně s ním začal pracovat od začátku nové sezóny a vlastně ta hlava rozhoduje strašně moc věcí. A vlastně si třeba jednou za dva týdny zavoláme a proberem vlastně tu tu mentální stránku, jako nějaké nastavení, vlastně zlepšení nastavení mysli a nějaký vizualizace dýchání. Takže já si myslím, že mi to pomáhá, že, že v dnešní době to je vlastně úplně normální a je vlastně potřebný pro ty, pro ty sportovce. Jak tohle vzniklo vůbec, tady to spojení? Vlastně přes kamara, přes, přes spoluhráče, který vlastně s, s tím spolupracuje, tak mi dal kontakt a vlastně vlastně jsem mu jen, jsem mu jen napsal a vlastně takhle vznikla ta Vy se o tom bavili v kabině, nebo ti to doporučoval sám, že to cítil na tobě, nebo jak to vůbec napadlo, uh, že do toho půjdeš? Když jsme se bavili jako mezi sebou, tak říkal, že vlastně s ním spolupracuje a že vlastně má jen pozitivní ohlasy na to, uh, tak mi právě dal na něj kontakt, jsem se ho zeptal, jestli to mi ho dá a vlastně od té doby jsem s ním spolupracoval. Říkáš, že jsi nejmladší hráč kádru, na druhou stranu už nějaké zkušenosti máš, tak na čem nejvíc potřebuješ zapracovat, aby si třeba hráli tu první ligu? Uh, tak si myslím určitě asi nejvíc práce s míčem, jako v rychlosti provádět ty věci, bejt uh, uh, být na tom víc kvalitní a klidnější na tom míči. Uh, vlastně jako dá se pracovat furt na všem. Furt na všem bych, bych mohl pracovat a nějak zlepšovat a doufám, že se mi to podaří a třeba někdy tu ligu si zahraju. Já bych ti to přál, klidně, a ti to i v drezu Viktorky Žižkov, každopádně, ať se ti daří, ať teda nemusíme tolik vidět v pražském přeboru, ať je to v té druhé lize a děkuji, že jsi přišel. Já děkuji moc za pozvání. Podcast Fotbal Praha.